Muzeum města Ústí nad Labem vládnou trpaslíci a budí to pořádný rozruch. Jasné to bylo už na vernisáži výstavy, která proběhla poslední únorový den. Expozici o historii trpaslíků od pravěku až do současnosti si tehdy přišli prohlédnout desítky lidí. Výstava je plná zajímavostí a určitě potěší historické fajnšmekry i děti. Do muzea se malí mužíčkové vrátili po 15 letech. Výstava je pojatá opravdu ze široka. Je na 5 výstavních sálech plus přilehlých chodbách. První sál je věnovaný vlastně jakémusi zrodu trpaslíka, historii, doslova od pravěku, od prvních nástěnných maleb přes středověk. Druhý sál je věnovaný jakýmsi kulturním odkazům, to, jak se vlastně trpaslík prolíná celou společností ve výtvarném umění, v hudbě. Je tam třeba vystaven ten pro nás slavný obal Beatlesáka George Harrisona z jeho první solové LP desky. A třetí sál je jako regionalizovaný, to znamená, tam se nejvíce vracíme k tomu, že trpaslík přímo je spjat s Ústí nad Labem, několika legendami a zároveň také výrobcem, nejslavnějším výrobcem na světě, továrnou Mareš. Ve čtvrtém sále, kde se teďka nalézáme, to je speciální oblast trpaslictví, jakási jejich temná strana. A pátý sál je doslova věnovaný dětem, to je herna. Přestože trpaslíci nejsou bytosti ani lidské, ani božské, nýbrž bytosti z takzvaného přechodového prostoru, řada lidí je přesvědčená, že se s nimi setkala a o těchto setkáních existuje mnoho písemných záznamů. Nejčastěji se s nimi setkávají horníci. Přestože někteří trpaslíci vypadají opravdu nedutklivě, všichni jsou podle ředitele Ústeckého muzea Václava Houfka velmi přátelští. On sám věří, že opravdu existují a je si jistý, že výstava o tom širokou veřejnost dokáže přesvědčit. Je to výstava, kterou chceme jako oslovit skutečně hlavně rodiny s dětmi a školy, kteří by se tady mohli vlastně věnovat bádání o fenoménu trpaslíka, o jeho vztahu k Ústecku, k našemu městu. A samozřejmě doufám, že návštěvníkům se otevřou oči a že si uvědomí, že ti trpaslíci jsou opravdu neustále všude kolem nás, že často lidé, kteří jsou skálopevně přesvědčeni o tom, že trpaslíky žádného doma nemají, tak právě těch mají doma třeba celou řadu. A tato moje zkušenost, jako se myslím, dá doložit nakonec i na mém případě. Když já jsem se začal zabývat trpaslíky, tak jsem si také říkal, že doma žádní nejsou. Pak jsem vyšel na balkón a zjistil jsem, že tam v květináči mám zapíchaných asi 10 trpaslíčků z kindervajíček a že mám v panelákovém bytě tehdy, kde jsme bydleli, že těch trpaslíků mám několik desítek nakonec. Takže opravdu ti trpaslíci jsou všudy přítomní. Trpaslíků se bude bezprostředně týkat i letošní muzejní noc a těšit se můžete také na řadu zajímavých doprovodních akcí k této výstavě. Malí mužičkové se v muzeu totiž už stihli zabydlet a potkáte je tu až do 11. srpna.